Tady se díváme na nádherné fresky z 15. století, které se tady zachovaly. Kapli, která se jmenuje Smíškovská, to je tady ta vedle. Můžeme tady vidět výjevy ze života horníků. A tady je dokonce krásně namalovaný i znak Kutné Hory. A je tam i kalich uprostřed, to je vlastně znak z doby utrakvismu. A vidíme tady horníky, jak drží právě znak Kutné Hory a je tam V jako Vladislav Jagiellonský. To byla asi druhá zlatá doba. Tady jsou krásné fresky inspirované francouzským vlivem nebo vlánským. Kutná Hora si to mohla dovolit. A tady se nachází svatý Krištof. To je patron poutníků, řidičů a lidí na cestě s Ježíškem na rameni. Jinak ty krásné vitráže jsou od manželů Urbanových ve většině. Tahle zrovna ne. Jsou secesní tady. Tato dále svaté Barbory. Tady taky je krásná vitráž, kde je vlastně křest. Bořivoj křtěný svatým Cyrilem a vedle něj je svatý Metoděj, tedy počátky křesťanství u nás. Já jsem pro vás chtěl tady něco natočit, nechtěl jsem tady překážet, tak ještě se tady takhle projdeme. Teď jsme tady v kněžišti katedrály, to je ta nejstarší část. Celou katedrálu projektoval Petr Parléř. Mohl tady začít úplně od začátku, ne jako v katedrále, kdy byl vlastně na druhém místě, protože prvním autorem byl Matyáš z Arasu, kterého si přivezl Karel IV. Takže tady to je opravdu dílo přímo vytvořené Petrem Parléřem. Později tady pokračoval jeho syn Jan, který se tady i oženil v Kutné Hoře. No a jak už jsem říkal v tom druhém videu, nevím, jak je dám po sobě, tak následoval potom jistý mistr Hanuš, pak Matěj Rejsek, autor Prašné brány, no a hlavně tedy Benedikt Reed, který dělal, teď se k ní přiblížíme, tu hlavní klenbu, tedy hlavní lodi, na které jsou krásně vidět znaky mocných kutnohorských měšťanů, kteří si právě zakupovali šlechtický predikát. Varhany jsou tady vidět, dá se vystoupit i nahoru, na to ovšem není čas tady. A ještě jsem vám chtěl ukázat tady sochu horníka z doby baroka, který je oblečen v bílém. Horníci se dožívali poměrně nízkého věku, něco přes 30 let. V té době ta jejich práce byla úmorná, byla to třeba 10 hodin, ta směna. Oni se stupovali až do 600 metrů do hloubky. Tady byl i nejhlubší vlastně důl vůbec na světě ve své době. Důl Osel, který měl až 600 metrů. Problém byl v tom, že se ty doly zatápily a nebyla možnost nějakým způsobem tu vodu dostat ven s tou technologií, kterou měli k dispozici. Takže Kutná Hora začala pomalu chudnout a další velká rána byla, že bylo objevené stříbro v Latinské Americe v Potosí a to vedlo k velké devalvaci vůbec vlastně stříbrného kovu. Takže už se ani nevyplácelo potom vlastně těžit. No a poslední věc, kterou jsem vám chtěl tady ukázat, snažím se nikoho nenatáčet, tak je tady ta krásná freska, tadyhle takhle nahoru, kde je zachycen svatý Ignác z Loyoly, kterého najdete i na Karlově mostě, zraněný po bitvě u Pamplony ve Španělsku, kdy on se dal na četbu života svatých, zcela obrátil svůj život a jelikož byl původně vojákem, byl to šlechtic, taky ten řád má takovou vojenskou strukturu. Hlavním představeným je generál, no a jezuité byli tak mocní, že je papež v 18. století musel zrušit. Tak tady vidíme Ignáce v bitvě u Pamplony. Tak to bych asi tímto zakončil. Za chvilku se musím vrátit tady ke skupině. Mějte se krásně a brzy opět na viděnou. Ahoj.